Je tu poslední video zaměřené na holandské vrahy a jak jsem slíbila minulý týden, budeme se bavit o ženě a budeme se opět bavit o historické kauze. Maria Swanenburg, předpokládám, že jste možná nikdy její jméno neslyšeli. A možná jste mohli zaslechnout její přezdívku Dobrá Mie, nebo v holandštině Hoje Mi, anebo pod ne tak hezkou přezdívkou Leidenská travička. Byla to žena, která žila v 19. století a měla by údajně to být nejhorší sériová vražedkyně vůbec, protože otrávila, jak jinak v té době arzenikem, otrávila 65 lidí, z toho 23 z nich na otravu zemřelo. A nikdo úplně přesně neví, proč to Maria vůbec dělala. S největší pravděpodobností zpočátku ten motiv byl čistě finanční, ale jak se velmi rychle dozvíme, později začala trávit lidi kolem sebe. Vypadá to jako úplně bezdůvodně, téměř jako kdyby na tom začala být závislá. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Maria Katharina Swanenburg, známá tedy jako Dobrá Mie, nebo, jak jsem říkala, Leidenská travička, žena, která údajně otrávila 65 lidí ze svého okolí, z toho 23 lidí bohužel na otravu zemřelo. Hned v úvodě uvedu můj hlavní zdroj informací a to bude ze specifického důvodu. Můj hlavní zdroj je autor jménem Stefan Glasberger. Tento muž totiž věnoval spoustu času a svých znalostí k tomu, aby nalezl pokud možno tu největší pravdu o životě Marie. A říkám to z toho důvodu, že na internetu specificky a bohužel i v některých muzeích se dozvíte spoustu informací, které nejsou pravdivé. Takže to je klasika, když se snažím získat jakoukoliv informaci, vždycky je tam někde nějaký zdroj, který něco popletl a pak se to dává dál a dál a dál. Takže můj hlavní zdroj je tedy Stefan. Bohužel i přesto, že napsal knihu, která se právě zaměřuje na život Marie, která je pojmenovaná Hoje Mie, biografie sériové vražedkyně, ta kniha je pouze v holandštině, takže mám trošičku smůlu. Nicméně rozhovory a různé výňatky z té jeho knihy jsem na internetu nalezla, takže proto jsem se hlavně zaměřila na to, co řekl Stefan, nebo po případě, co je v té jeho knize, co jsem byla schopná najít. Ale jdeme rovnou na to, nebudu už okecávat úvod. Podíváme se na životopis Marie Swanenburg. Marie se narodila 9. září v roce 1839 v holandském městě Leiden. Nechci říct tu stejnou větu, co vždycky, ale musím ji říct. O jejím dětství nemáme moc informací. To málo, co víme, je, že byla dcerou dělníka, holandského dělníka Clemence Swanenburga a ženy v domácnosti, protože tak to obecně bývalo, Johanny rozené Dinkjan. Rodina to byla obrovská, v té době standardní, měla 11 dětí a bohužel i to, co bylo poměrně časté v té době, spousta těch dětí se nedožila dospělosti. Rodina Swanenberg tedy žila na opravdu pokraji chudoby, poměrně často se stěhovali z menších domů do jiných. Marie s největší pravděpodobností jako spousta dívek té doby nenavštěvovala žádnou školu, takže neuměla číst a neuměla rozhodně psát, protože později, když se vdala, tak i tu manželskou listinu podepsala pouze křížkem místo svého podpisu. Na druhou stranu však byla Marie velmi hodná a i přesto, že pocházela z velmi chudého prostředí a neměla úplně ničeho moc navíc, už od mládí se rozhodla, že bude pomáhat jiným. V té době v Holandsku a obecně i v Evropě tak řádila cholera. Hlavně samozřejmě v těch chudých částech měst nebo chudých částech země. Na choleru v té době zemřelo obrovské množství lidí. A Marie i přesto, že několik jejich sourozenců zemřelo právě na choleru, nebála se toho pomáhat nemocným a jiným chudým. Právě díky tomu, jak se chovala a jak ji všichni ostatní brali, v té společnosti velmi rychle dostala právě tu přezdívku Dobrá Mie.
Když Marii bylo přibližně 12 let, tak rodina se musela odstěhovat z domu, ve kterém bydleli do té doby, a museli se přestěhovat do úplně chudinské čtvrti, do takové víceméně, nechci říct místnosti, ale opravdu to byl hodně malinký dům pro tu 11 členou, v té chvíli 11 členou rodiny. Rodinu to rozhodně nebyl dostačující prostor. Dívky z rodiny, což v té době bylo celkem standardní, téměř vůbec nevycházely z domu ven a seděly doma a pletly oblečení nebo různé doplňky, aby si tím právě mohly přivydělat trošičku a pomoci ještě vlastně na vršek toho, co donášel domů ten otec jako dělník. Takže rodina se snažila vydělat, jak to šlo. 13. května v roce 1868 se Marie provdala za kováře jménem Johann van der Linden. S tímto mužem, a to bylo velmi skandální, měla už dvě děti. Dvě dcery, které bohužel ve velmi nízkém věku také zemřely na choleru. Což si myslím, že Marie muselo naprosto zlomit jako matku a také to částečně mohlo přispět k tomu jejímu pozdějšímu chování. Proč říkám, že to bylo tak strašně šokující? Samozřejmě, bylo to v 19. století, ženy v té době rozhodně to neměly moc jednoduché a ve společnosti byly někde tady dole. Kdykoliv žena měla poměr s mužem a nedej bože otěhotněla, tak byla prostě úplnou spodinou společnosti. A i přesto, že se kovář zachoval tak, jak by se měl zachovat, a Marie si vzal, tak už bylo pro tu pověst trošičku pozdě, protože pořád se na ní koukali přes prsty. Maria žila s Johanem dlouhou, dlouhou dobu. Mimochodem, žili spolu tak dlouho, než došlo na ty všechny otravy a na to vůbec, že stála Marie před soudem. Teprve poté se s ní Johan odloučil nebo rozvedl. Což mimochodem na tu dobu také nebylo úplně standardní. Takže vypadá to, že manželství to bylo dobré a že se oba měli rádi. Měli spolu ještě dalších 7 dětí, 5 chlapců a 2 dívky. A tady nastává první taková ta informace, která koluje po internetu, ale s největší pravděpodobností není pravda. Zmínila jsem, že ty první 2 dcery, které měla Marie s Johanem ještě předtím, než se vzali, tak zemřely na choleru. Některé zdroje, můžete se v nich vyčíst, že to byly údajně její první 2 oběti, ale nikde se nepotvrdilo, že by děti zemřely na otravu a v úmrtních listech mají uvedeno právě, že zemřely na choleru. Navíc smrt těchto 2 holčiček, zvláště té nejstarší Kateriny, která zemřela ve 2 letech, pro Marii byl obrovským šokem a velmi to zasáhlo. Pochybuju, že by to tak zasáhlo, kdyby ji sama otrávila. Tedy Marie pomáhá ve společnosti, všichni mají za velmi milou ženu, která by se rozdala pro ostatní. Dostala tedy přes dívku dobrá Mie, když někdo potřeboval pomoc, vždycky věděl, že ji najde u Marie. Vypadá to ovšem, že to byla jakoby jenom fasáda navenek, protože Marie s největší pravděpodobností právě po ztrátě 2 dcer tak trpěla velkými depresemi, začala pít alkohol a rozhodně na tom psychicky nebyla dobře, byť navenek to rozhodně nedávala podle všeho, to rozhodně nedávala najevo. V roce 1877 začala poměrně dost pít a údajně měla poprvé i začít zabíjet. Zmínila jsem v úvodě, že s největší pravděpodobností její motiv minimálně ze začátku byl čistě finanční a dokázala bych to i pochopit. Ta situace rozhodně nebyla jednoduchá, než bych se jí chtěla zastat, ono to zní, kdybych se jí zastávala, ale snažím se pochopit její pohled na věc. Tady pokud Maria měla 7 dětí, měla sice manžela kováře, tudíž měli příjem, ona se snažila pomáhat nemocným, stále byli prostě na hranici chudoby a snažila se pro svoji rodinu mít trošičku více peněz. Tím pádem začala tak trošičku obchodovat, dá se říct, s něčím, co bylo v té době úplně normální, a to byly pohřební fondy. Můžeme to chápat trošičku jakoby pojištění na pohřeb, kdy si platí, hlavně právě ty chudí lidé, si platí určitou část peněz předem, samozřejmě ještě předtím, než zemřou, a tyto peníze jsou později použity právě na pohřeb. V té době velmi častá věc, hlavně kvůli tomu, že lidé si na pohřeb a na to, jakým způsobem opustí tento svět, velmi dbali, bez ohledu na to, zdali byli chudí či bohatí. Je to taková forma životního pojištění, dá se říct částečně. V té době to bylo takové trošičku nekontrolované, lehce, protože jste si mohli těch
pohřebních fondů nebo toho pojištění na pohřby vzít hned několik, mohli jste ji klidně i napsat na někoho jiného, nebo mohli jste ho jakoby napsat v jiném jméně. Tím pádem to bohužel otevíralo vrátka tady těmto různým podvodům. Bylo celkem standardní, že těchto pohřebních fondů na jednoho člověka bylo sepsáno hned několik, protože většinou ta první částka nebo z toho prvního fondu částka byla použita na pohřeb a poté ty částky z těch ostatních fondů se většinou používaly na takovéto překlenovací období poté, co ten člověk zemřel, ale zbytek rodiny musel nějakým způsobem vyžít. Maria, protože často právě pečovala o nemocné a o staré, tak tady v tomto světě se pohybovala a velmi rychle zjistila, že se na tom dá docela dobře vydělat. Právě hlavně tady ta varianta těch několika fondů na jednoho člověka, kdy první částka tady padne na pohřeb, ale pak ty další dvě, tři klidně ty částky, tak už potom klidně mohla zhrábnout ona. V některých zdrojích se opět můžete dočíst, že její první oběti byly její vlastní rodiče. Matka i otec, ale tato informace se vzala Bůh ví odkud, protože nikde není potvrzeno, že by její rodiče zemřeli na otravu, to za prvé, a za druhé nikdy nebylo napsané, že by vůbec k tomu mohlo dojít. Opět s největší pravděpodobností buď zemřeli na stáří, anebo zemřeli na choleru, což bohužel v té době byla téměř většina lidí. Takže pokud se dozvíte, specificky dívám se na tebe Wikipedie, pokud se dozvíte, že její první oběti byly její rodiče, tak to není pravda. Její první oběti byly lidi v její okolí, ale nebyli to její příbuzní. Byť příbuzní ovšem nebyli úplně v bezpečí před Marií, protože některé příbuzné se také snažila otrávit, nebo tedy v tom horším případě úspěšně otrávila. Maria tedy se zaměřovala na lidi, kteří byli buď nemocní, nebo o ty, o které pečovala, po případě to byly celé rodiny, včetně i malých dětí. Vzhledem k tomu, že v té době opravdu probíhala ta velká vlna cholery a protože se pohybovala v chudinských čtvrtích, bohužel lékaři na tato místa buď nechodili vůbec, anebo když tam přišli, tak víceméně nechtěli mít s těmi lidmi nic společného, čistě kvůli tomu, že je ani nemohli zaplatit. Tím pádem, vzhledem k tomu, že tam figurovala žena, která sice v životě neměla žádné zdravotní vzdělání, když ta vám řekla, že je prostě s člověkem konec, tak jste to brali prostě, že je s člověkem konec a víceméně jste se nějak nepídili po tom, co bylo úplně důvodem toho úmrtí člověka. Zmínila jsem tedy, že i členové její vlastní rodiny nebyli ušetřeni během toho období, kdy trávila lidi, ale nebyli to tedy její rodiče, jak si můžete někde přečíst. Nicméně v roce 1881, 30. května, měla otrávit Maria svoji švagrovou Cornélii van der Lindenovou, tedy vlastně sestru svého manžela. 15. července v roce 1881 poté měla otrávit jejího bratrance Viléma a 1. listopadu i jeho bratra Arenda. A jak to, že jí to procházelo tak dlouho? Zmínila jsem tedy tu kombinaci probíhající cholery, chudinských čtvrtí, nedostatku lékařů, její chytrosti a i způsob, kterým vlastně lidi trávila. Tím, že používala arzenik, zaprvé jed, který byl velmi jednoduše k dostání, byť správně měl být poměrně dost kontrolovaný, protože velmi se rozmohlo takovéto trávení příbuzných. A není to poprvé, co vyprávíme o 19. století a o ženách či mužích, kteří trávili své příbuzné nebo cizí lidi právě za pomocí arzeniku. Maria nebyla tedy výjimkou a arzenik byl už profláklý jako jed, který sice dostanete poměrně jednoduše, protože to byl jed, který se využíval pro hubení škůdců. Také to však byl jed, který už měl špatnou pověst, protože ho lidé používali pro nekalé praktiky. Správně se měl totiž arzenik ve formě prášku smíchávat s vápnem, aby sice to pořád fungovalo správně jako ten jed na škůdce, ale nemohli jste tím zabít člověka. Bohužel, poté co policie později vyšetřovala hned několik lékáren, ve kterých se dal tento jed koupit, zjistili, že často lékárníci nedodržovali tento poměr, aby jakoby, nechci říct, zneutralizovali ten jed, ale aby se ten jed samotný, ten prášek nedal extrahovat.
a použít právě třeba do jídla nebo do pití. Spousta lékárníků to buď nedělala, anebo nedodržovala ty poměry, takže v realitě to nebylo zase tak úplně složité tento prášek získat a smíchat ho právě buď s nějakou potravinou, anebo s pitím. A dalším problémem bylo, že pokud člověk je otráven arzenikem a symptomy, které ten člověk při otravě arzeniku má, velmi připomínají mimochodem třeba i tu choleru. A nebo jednoduše špatné trávení, protože člověk začne velmi zvracet, začne mít obrovské křeče v břiše a v té době, zvláště pokud se si nepřivedli doktora, tak to mohlo být právě vysvětleno tím, že třeba snědl něco špatného, anebo tedy, že má choleru například, nebo že je to něco jiného než samozřejmě otrava. A vzhledem k tomu, že Maria byla často u těchto lidí, kteří trpěli následkem toho, že je trávila těmito problémy, tak ona byla tím, kdo je opečovával, kdo byl s nimi až do konce a kdo se jim snažil ulevit. Takže nikoho nenapadlo, že Maria by vlastně byla ta, která ty lidi tráví a vyloženě si jakoby skoro až psychopaticky si čeká a kouká a pozoruje z dálky, jak ten člověk umírá hnusnou pomalou smrtí, protože ho otrávila. Jeden příklad jejího hrozného chování je u mladých sester Abenových. Byly evidentně velmi nemocné a Maria se o ně starala. Když jedna z těchto dívek, Suzana, ležela na posteli a už umírala, protože jí Marie předtím otrávila, příbuzní samozřejmě jí chtěli pomoci, chtěli zavolat lékaře, ale Maria je zastavila s tím, že žádného lékaře v okolí nezná a že jí určitě pomůže, že to vůbec není potřeba, že jí dá jenom trochu napít a bude to zase dobré. Když se nakonec rozhodl někdo z těch sousedů, který znal lékaře, přispěchat na pomoc, tak už bylo pozdě, protože Suzana už byla mrtvá. V jednom případě, když měla Marie na starosti malé dítě, které také otrávila a to dítě umíralo na posteli, tak nechtělo pít, dokonce i to samotné dítě, což je úplně hrozné, samotné dítě odmítalo pít mléko, které mu Maria nabízela, protože v tom mléku byl právě arzenik a to mléko bylo vůbec důvodem, proč to dítě bylo tak nemocné. To je údajně právě toto mléko, když tedy Marie do toho dítěte to nenacpala, tak je nechala někde položené a přišla kočka a tohoto mléka se napila a tato kočka zemřela, protože v tom mléku byl arzenik. Ale nikdo to neřešil, protože buď si toho nikdo nevšiml, anebo prostě je pravda, že pokud by vám umíralo dítě a tam umřela kočka, tak úplně kočku řešit nebudete, že? Takže to bude asi možná ten největší problém. Specificky v tom případě sester Abenových přestalo dávat smysl, proč Marie trávila ty lidi, protože dostávala plat za to, že se o tyto nemocné děti nebo lidi starala. Například v případě těch sester Abenových, které postupně obě dvě otrávila, přišla vlastně o svůj pravidelný příjem, který měla z toho, že se o sestry starala. Takže tím tady trošičku je takové zvláštní, jak se změnil ten motiv. S největší pravděpodobností je to prostě taková jakoby přirozená evoluce toho člověka a té mysli toho vraždícího, kdy tady původně motivem opravdu byly ty finance, ale později předpokládám, a to budu teda úplně, to je jenom můj názor a nejsem žádný odborník, ale když vezmu ty všechny různé případy podobné, o kterých jsem mluvila a něco více se o tom přiučila, vypadá to, že začala možná mít Marie takový ten pocit právě božského postavení, že má právě kontrolu nad životem a smrtí člověka. Navíc, že je přímo u toho, když ten člověk umírá a ona ví, a ona jediná ví, že je za to zodpovědná a ona je teoreticky jediná, která by mu mohla pomoct, ale nepomůže. Často to vídáme u vrazí, kteří jsou v nemocnicích nebo v hospicech a podobně. Když byl pohřeb Suzany Abenové, tak Suzanino tělo tam leželo, aby bylo připraveno tedy na pohřeb a lidé, kteří byli na tom pohřbu, tak se sešli v jejím domě, aby se trošičku občerstvili před tím, než bude ten pohřeb samotný. Maria pomáhala s, předpokládám, jakoby tou hostinou pohřební a z nějakého důvodu, úplně jako prostě
vypadá to pro nás jako bez jakéhokoliv důvodu, se snažila minimálně 7 lidí z tohoto pohřbu otrávit tím, že jim dala arzenik do kávy, kterou jim připravila. Nakonec se jí podařilo otrávit 6 z návštěvníků tohoto pohřbu, včetně jejich matky té Suzany, která zemřela, i té druhé sestry, která zemřela později také. Ta matka byla v té době znovu těhotná. Takže Maria opravdu neměla žádné zábrany. Dospělý, starý, mladý, malý, nenarozený, nedělalo jí to problém. S jistotou můžeme říci, že mezi lety 1880 až 1883, že pouze během 3 let, pokusila se Maria otrávit 65 lidí, z toho 23 lidí otrávila úspěšně. Zbytek lidí se z toho nakonec dostal, ale do konce života si nesli zdravotní následky. Určitě vás zajímá, jak se nakonec na Marii přišlo, protože to vypadá, že měla perfektní plán, nikoho nenapadlo, že by mohla mít něco společného s tím, že lidé kolem ní umírají, bohužel hlavně z toho důvodu probíhající cholery, protože těch lidí opravdu denně umíralo spousty. V roce 1883 se to ovšem změnilo, to proto, že Marie udělala v zásadě chybu, tak jak to bývá téměř u všech vrahů. Marie se totiž pokusila otrávit rodinu své sestry, která se také jmenovala Marie Frankézen. Podařilo se jí otrávit svoji sestru, jejího téměř novorozeného syna Henrika a také se samozřejmě pokusila otrávit i jejího manžela, také Henrika. Ovšem, ten manžel tuto otravu přežil. Bylo mu samozřejmě strašně špatně, měl obrovské křeče, zvracel, bolala ho hlava, bolalo ho břicho, ale rozhodl se zavčas dojet do nemocnice, aby se nechal vyšetřit lékaři. Tam ho přijali, léčili ho, zjistili, že byl otráven arzenikem. Bohužel na následky otravy i Henrik starší zemřel po 11 dnech v nemocnici. Ovšem policie už byla zaalarmována, protože nemocniční personál tak informoval policii, že došlo k otravě tohoto muže. Policie se začala vyptávat sousedů a okolí a dokonce zajistilo několik svědectví právě sousedů, kteří bydleli daleko Frankézenových, že Maria, naše Maria Svanenburg, byla viděna v domě své sestry den předtím, než tedy bohužel zemřela ta matka se synem a otec, tedy manžel, začal vykazovat symptomy otravy. Tím pádem se rozjelo vyšetřování naplno a policisté si došli pro Marii, aby se jí zeptali, co se děje, že vypadá, že je podezřelá z toho, že otrávila rodinu své sestry. Policie při prohledávání Marína domu zajistilo hned několik dokumentů, které právě byly ty pohřební fondy. Jeden z těch dokumentů byl sepsán právě na Henrika mladšího, což zase další fyzický důkaz spojující Marii s tím, že měla něco společného, nebo minimálně, že měla motiv otrávit toho malého chlapce, protože by poté schrábla všechny peníze z pojištění. Marie tedy byla převezena na policejní stanici, kde byla vyslýchána a mezi tím se začalo rozjíždět pořádně to vyšetřování, začalo se zjišťovat, kolik těl teoreticky může mít Marie na svědomí. Bylo nakonec zkoumáno 16 lidských těl, z toho 13 z nich bylo dokonce exhumováno a ve 14 z 16 těl bylo opravdu nalezeny stopy arzeniku. Když se policie koukala dál a více do hloubky, tak zjistili, že při všech těchto případech Marie byla ta, která dostala vyplacenou tu pojistku od těchto lidí, takže opět další motiv, proč by tohle udělala. Začaly se všechny ty střípky poměrně dost rychle kupit na jednu velkou hromadu. V roce 1885 stanula Marie Svanenburg v Hágu před soudem. A v součástí tohoto soudu bylo i svědectví jejího manžela, protože samozřejmě je velmi nepravděpodobné, nebo policii minimálně přišlo velmi nepravděpodobné, že by manžel neměl absolutně nic společného s těmi činy s jeho manželky. Nakonec se však ukázalo, že s největší pravděpodobností opravdu její manžel o tom vůbec netušil, i když myslím si, že je to takové trošičku zvláštní, vzhledem k tomu, že by se jí minimálně musel zeptat, kde bere tolik peněz, které přinášela domů, jako do domácnosti, ale u soudu nebyl shledán nijak zapojen do těchto
travických činností a byl propuštěn jako nevinný, že nebyly žádné důkazy. A právě v tom roce 1885, po tom, co byla Marie odsouzena, tak požádal její manžel o rozvod, dokonce si našel jinou ženu a začal s ní žít, založil se s ní další rodinu. Tedy 23. dubna 1885 stanula Marie před soudem v Hágu. Nakonec byla shledána vinou. Během soudu vypovídal například i přeživší bratr Piet de Hees, který byl bratrem Viléma a Arenda. Mimochodem Piet sám řekl, že i jeho se snažila Marie otrávit, ale tu otravu přežil, byl právě poslán do nemocnice, kde se zotavil a když byl v té nemocnici, tak mu údajně jeho starostlivá tetička Marie měla posílat sendviče, které s největší pravděpodobností obsahovaly arzenik, který Piet samozřejmě nesnědl. Navíc řekl, že nikdy nedostal od Marie peníze na pohřeb svých bratrů, což opět zase dokazuje to, že ten motiv v tomto případě byl finanční a že si Marie peníze nechala místo toho, aby je použila na pohřeb svých příbuzných. Nakonec se Marie přiznala, ale nebylo to tak úplně jednoduché. Z začátku vše popírala, popírala i v to, že by byla v domě té své sestry a že by se je snažila otrávit. Když ovšem jí policie předložila důkazy o tom, co řekl o ní soused, že jí tam viděl, změnila svoji výpověď s tím, že tedy byla v tom domě, ale protože jí rodina onemocněla. Poté také to zkusila s tím, že tvrdila, že jí Hendrik dělal neslušné návrhy a proto se ho rozhodla otrávit. Tvrdila však, že byla v pomatení mysli a že nevěděla, co dělá. Bohužel pro ní, tak soud jí tohleto úplně moc nevzal, protože byla shledána za plně zodpovědnou za své činy a byla tedy odsouzena za tyto vraždy. Některé zdroje uvádí, že byla odsouzena za 4násobnou vraždu. Bude to s největší pravděpodobností ta poslední, díky které se vůbec na všechny ty ostatní vraždy došlo a čistě z toho důvodu, že důkazy, které by přímo spojovaly Marii s těmi ostatními lidmi, asi nebyly dostatečně silné. I tak to stačilo na to, aby byla Marie odsouzena k doživotí. Marie nad svými činy, byť se k ním přiznala, nikdy neprojevila žádnou lítost. A 1. května v roce 1885 byla Marie odsouzena k doživotnímu trestu odnětí svobody v nápravném zařízení a většinu svého života strávila v ženské věznici v Chorinchemu. Dokonce v této věznici i zemřela v roce 1915 ve věku 75 let. Byla sice pohřbena na katolickém hřbitově v Chorinchemu, ale v části, která je jakoby nevysvěcená a je určená právě pro nekatolíky nebo pro zločince, popřípadě pro často lidi, kteří spáchají sebevraždu a podobně, takže je tam proto taková část. Bývá to pevně na jakémkoliv jiném katolickém hřbitově. Samozřejmě vás určitě zajímá, co bylo tedy tím motivem. Zajímá to spoustu lidí, včetně historiků. Víceméně všichni se shodují na tom, co jsem zmínila i v úvodu, že jejím původním motivem byly finance, ale postupem času se ten motiv změnil v takovou tu kontrolu nad životem a smrtí, co jsem popsala i já. Já se k tomu přikláním taky, protože mi to přijde takové logické. Další informací, kterou se můžete dozvědět na internetu, je, že drtivá většina, ne-li úplně všechny dokumenty, které popisují policejní vyšetřování a soud s Marií, byly během bombových útoků v roce 1945 kompletně zničeny. Což spousta lidí tomu věří a tuto informaci roznáší dál, ale právě na základě hledání autora Glasbergena ten zjistil, že to vůbec není pravda, minimálně v drtivé většiny to není pravda, protože existuje, přežilo spousta dokumentů právě z toho vyšetřování, které on použil jako základ ten své knihy, aby mohl popsat pokud možno tuto celou kauzu co nejpravdivěji. Takže další informace, kterou se můžete rozvíjet na internetu a není tak úplně pravdivá. Takže tohle bylo všechno pro dnešní kauzu Marie Swanenburg, neboli Dobré Mie, neboli teda Leidenské travičky, která měla na svědomí 23 lidských životů. Byl to zajímavý případ
Částečně ono těch ženských vražedkyní moc není, notabene vražedkyní, které mají na svědomí tolik lidských životů. A vy víte, jak mám ráda tady ty staré historické kauzy, takže doufám, že se vám i tato líbila. A možná jste si všimli, že se snažím každý měsíc z těch čtyřech vražd dát alespoň jednu ženu, aby jsme byli genderově vyvážení. Takže je to zase trošičku jiné téma. Takže ženská vražedkyně, dejte mi vidět do komentářů, zdali jste o dobré mí věděli, nebo jestli jste se o ní dozvěděli poprvé, tak jako já. Měla bych se stydět, ale neslyšela jsem nikdy o ní. A nás teď čeká důležitá část, jako na konci každého čtvrtého videa v měsíci, a to je losování země pro další měsíc. Takže, co bude zemí pro měsíc duben? Švédsko. Švédsko je asi nejoblíbenější země z celé Skandinávie, sice jsem v ní ještě nikdy nebyla, byla jsem jenom ve Finsku, ale Švédsko je jedno místo, kam bych se chtěla někdy podívat. Nádherná příroda, naprosto šílené dlouhé jména, no to bude bezvadné. Takže Švédsko bude naší zemí pro měsíc duben a já už se těším, jaké vraždy tam najdeme. Ale stačí. Já vám moc děkuji za dnešní zhlédnutí a za čas strávený u mého videa. Budu se na vás těšit u dalšího. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!